Čauvej, vítá vás Sunny Funny Girls. Já jsem Funny, ona je Sunny. A u dnešní video se bude jmenovat Teď to nebo to a budeme prostě říkat otázky a my budeme odpovídat, co bychom si raději vybrali. Takže vlastně můžeme to. Za prvé, takže jako první se vám omlouvám za obraz a prostě za světlo, protože jsem polila jak kráva počítač a prostě to nedopadlo moc nejlíp. A takže vlastně jdeme na to, takže první, chtěla bys být milovaná, nebo aby tě vlastně miloval jenom jeden kokyčník, ty to pořád říkáš blbě. To je jedno. No prostě buď to, prostě holka, chtěla by si milovat jednoho, ale on tebe ne, anebo by si chtěla být milovaná několika, ale ty s něma nechceš chodit. Já bych si spíš vybrala být milovaná, protože když miluješ, tak on tě nechce, tak je to spíš takové smutné. Já asi taky. No, Teďka. teď já tu otázku. Chtěla by si mít hlavu, nebo chtěl hlavu v hovně, nebo hovno v hlavě? My už nic nezbývá, já hovno v hlavě mám, takže asi hlavu v hovně. Já spíš hlavu v hovně, protože to si umíješ, než mít to hovno v hlavě. Takže. Potom můžete do komentářů napsat, co byste spíš si vybrali ty. Jo, kdybyste nevěděli, máme tady našeho mazlíčka, maskota Morče. A je to prostě úplně cuté, úplně cute. Další otázka. iPhone, náš maskot. iPhone nebo Samsung? Protože já mám doma Samsung, jak Samsung. iPhone to nechci být jak Explo, Matuš jak vzal váhu a úplně Já si boží dělám nerozbitý. srandu, iPhone, to je vždycky lepší. Já bych si vybrala Samsung. Taky. Takže další otázka. Má. Jo, vybrala by si, nebo on vybral by si matiku, nebo radši přírodovědu, prostě přírodopis. Já spíš přírodopis. Makiku, protože makiku miluji, já vím, jsem divná. Fane, bože, já se bavím s E.T. Panička Bugajová je hodná. Jo, ale kdybys měla jakéhokoliv učitele, prostě Úplně úplně cuté. Gay, kde je bohájem? Gay. HM. No, teďka. No. Jako v Gateu jsou dobré věci, ale HM jsem prostě... No ta letošní móda, to je úplně strašné. Levné a chtěl by si koupit levné a horší, nebo drahé a lepší? To je docela divná otázka. No, já bych si nejspíš asi vybrala to... Ty vole, já nevím, začni. Já bych si nevybrala nic, protože Asi jak co, kdybys měla levné a Použít. bylo by to prostě nějaké, že by v tom byly samé Ečka, jo, ale to by to chutnalo, tak by se si to třeba i koupila, jo, třeba my, některé věci. Ale když je to drahé a strašně moc ti to chutná, jako a je to jako i zdravé, tak by si vybrala asi to. takhle, koupíte si drahý mobil a ten je úplně na hovno, jako ten levný mobil. Takže No, asi vlastně tak takhle nějak, no. Další. Pepsi Cola nebo Coca-Cola? Ani jedno kofola. Kofola, ale kdyby jsem si mezi tím musela vybrat, tak to bude asi Coca-Cola. Protože Coca-Cola je úplně cuté, cute. My tady máme Pepsi, no. Takže tablet nebo notebook? Notebook. Facebook nebo Ask? To jsi tam dala beze mě. Facebook nebo Ask? Facebook. To mi nic jiného nezbývá. Facebook. Počkej, ten tablet dáme pryč. Ten Ask taky. Tak. Statku, vlastně, statku. Mamku nebo kaťku? Jaké divné, mám ráda oba. Babičku. Jo, já bydlím s babičkou, ale mamce můžete se svěřovat s takovýma všelijakýma divnýma Intimníma věcma. No právě a s klukama a taťkovi můžete jako jenom říct a můžete jít třeba, když řeknete taťkovi jdu ven, tak na půl to, tak můžete jít třeba ven i v majtkách a v kalhotkách, protože to je prostě taťka, typický taťka, jemu je prostě o holkách úplně všechno šumá. Já vám tě řeknu takhle, brácha, já mám nejlepšího brachu na světě, ho úplně zbožňuju. Ona má dobrého bráchu a já mám prostě
Jo, on je docela hodnej. A já mám, A zase hezký. já mám prostě nejlepší tetu Svaťu, ona je ta nejlepší teta. A teďkom. Jo, oni dvě jsou úplně prostě super pecuté. Tak dobře, vybrala nebo si ponožky, anebo štrample. Ponožky. Štrample, ježiš, jako mi A poslední otázka, křeček nebo morček? Morče. Já vám tě řeknu, jak já mám doma obě dvě věci, takže asi z koho zvolím psa. Ne, musíš. Já morče, protože křeček to je takové, s tím se nemůžeš mázlit, ale morče to ti může, Můžeš. jo, ale to morče, to ti může vím, běhat ale venku. já mám a to prostě fakt- milou Eplinku a já ji prostě úplně zbožňuju. A tady tohle je moje Sice morče, je to náš maskot YouTube. Nemůžeš být už konečně A prostě potichu. prostě úplně cuté, lízinka. No jako já mám doma oba a Apple sice hryže, vyslal mi na prstě. Můj pes s ní hodil o zem, málem zděchla, ale to nevadí, ale prostě já mám obě dvě rága, takže ani jednu z si nemůžu vybrat. Dobré, Já budu mít za kreslového králíka. Takže, moment, vezmu telefon na dvě věci, na hovno a na prd. Takže z dnešního videa to asi bude všechno, takže loučím s vámi. Sunny, Neboli a fun. a potom to vypním. A Fanny neboli Nikča, takže čau vej.